až potom sundáme paraplegika, zkusíme toho Iteka, jo? Ej, hoši, jakou Co runu? na trvání schopností, že? Jo. Jakou runu? Ninja. Dobrou, vole. Ty piče, Ty by vidíváš. pičo. Máte ještě nemerek? Jo. Ej, mám si vzít runu na ninju a varu? Já se bojím. Běžte někdo domluvit to to. bufuje? Počkej, kde ještě? Kde je Kámo, to je v piči. To je v piči. To je v piči, borci. Koukej, jde největší. To těch diváků. Kolik je tu diváků? Já to nevidím, to nevidím. 10. Nevylejzejte, serte na ně. On se jmenuje Patrik? Hej, Patrik Pěkný jméno, Suchar. Paťo. Hej, takže ještě zopakuj tu taktiku. Prostě, Cechovníkov zase pak nahoďte. Ano, a vrát si musím To až jako předtím zaseknout těsně. někde. Tu káve si prohoď oknem, vole. Vladine. To poletí neboj. Co napsal já, vole? Pšt, ticho, tu taktiku pojď. Počkej, taktiku. A vrát si musím někoho zaseknout a potom musíme jít po něm. Hned jako zaseknout. Počkej, A takže běhat první potom. cíl je kdo? Nevím. Kdo mi? Popo. Dobře, Jdeme, Popo. Popo. Já zruším tyka. Okay. Hele, a fajte, my máme vybráno, jo? Dej mi Paraplegika. někdo útok plus. Máš u mě. Jako mám Jo, z takhle, drunu? útok plus. Varšava Ninja, že asi. Hej, ale kdo ještě nemá buff? Všichni Já mají. nemám od tebe, já nemám od tebe. Oh shit, ty pičo bobky. By se dal, cože? Ty pičo. Za 3 minuty mi končí bohy. Já jsem mi klikl, pokud. Za kolik? Potom. Za 3 3 minuty. minuty. Nech si klikne další. Já musím potom... Prodám antimag. Jak trolí. Jdeme, pojďte. Počkejte, já musím Počkej, všechno vole. nahodit. Na Že kolik jo, tam pasek. nahodit? Ninja. Mně chybí něco na ninju, jo, Opasek ale tím zar. už to vidím. Už to klikám. Hej, borci, žádný trapas. Nemera toto. 51 odvrátit, 71 odrazit, ty vole, lol. Zapínám alchu asi. Alcha zaplá, kluci. Počkej, mám strávat ochranu, Brnko? Ne, jedno asi. Klikají, ty pičo. Já mám 40 000 životů. Já mám Chlapci, 38, jenom. musíme. Já mám Počkej, něco 39,5. Go. Já nemám cechovní kouzla. Počkejte. Cechovní kouzla, no. To si dám taky, vole, budu drsnej, počkej. Takže první menta. Já to jsem, nepřijel Strašně málo zebečka. zebeček. ale to chlapci, nepřijelo já zebečka. tiež nemôžu zaseknúť. Já nemám obrany v válke. Ideme? Počkejte, Já tam já nejdu, dělám alchu. kluci. Ještě všechno kliknu kosti. Kolik mám magii, ty magii mám taky málo. Je to znova všechno proklikám, pičo. Zruším ti teda. Já se Já bojím. jsem 8 magii. Já taky. Ty pičo, no. Ty pičo, Jsem bobky. si magia, no. Už je to tady, borci, uvědomujete si to někdo? Že už to je. Píči, jdeme. To hrotí. Hele jo, Ideme? Derry, Hej, my dobře, máme zbytečně jasný nemluvte, cíl. říkejte si fokus, nic víc. OK, ideme? Derry, máme cíl, jo? Počkejte, já se musím za... Derry, a pojď, drž se zpátky. Pojď se mnou a naběhnem pak spolu. Luky, ty tam dělej bordel a snaž se spíš utíkat, než to a počkej, neruše za bránou, vole. Neboj, vole. Debile, kurva. Ideme? Klikli a tíka. Zasekněte toho popa. Musíme Já mám špatnou rozhodit. šerpu. Laci, natáčíš to? Jo. Pak tam hlavně vymáš zvuky, protože budu nadávat jak kokot. Kamo, to bych tam schválně nechal ty zvuky ještě, pro prdel. Hej, dejte mi někdo běžet, jestli můžete, rychle. A kde seš? Všechno si klikněte ještě. Tady už jdem na to Já si asi. proklikám do Číny. Hej. vole. Laci, dej mi taky ještě. Můžeme už do piči, pomiluš. A dělej do píči, vole, mě skončí. Hej, pokom, já beru popa teda, jo? No, Počkejte, pičo, počkejte. good luck, borci. Ideme. No, tak pojďte. Popa. Hned popa. Paraplegik. A už ležím, boši. Ne, těsně. Hej, Pojď. vypínačka, ty vole, na iTeka jako svině. Do popa. Popa. Pojďte, držte to. Mám stůl, Vypínačka, dobrá. iTek nám utíká. Já mám Vypíně. dal. A je to tu, borci. Kde je Nemôžeš. Už paraplegik? nej. Kde je paraplegik? Guf. Huchu, já prostě nikoho nezruším. Laci, bufuješ?
Mě neberou, pičo, mě neberou. No, fight, průnikuj. S tím lukom bereš kotle, da průnikuj. Piči. Jo, ty šik je zrušený. Já jsem Do dostal popa. stun. Všetci naraz, vole. Všetci do popa. Pičo, už mě stávám bílou tu svině. Do piči, vole, já musím, no kurva. Buf, pojďte buf. Buf, kurva, 7-0. Musím rozjebat. Ještě se něco. neumřel. Prostě 7-0, jo, po prvním náletu. Přesně se své Ještě se neumřel. Pojďte. 8 pičo. Komu jste brali najviac? Já Ještě dal jsem... 9, nechci. 10 krát skoro, popovi. Já jim taky beru a 11 na kouzla. Hej, ale já jsem se díval, vy tam máte v tom hrozných smatek. Vy jste pičo všichni klikli na jednoho chara a všichni sekate do svého. Tam jde o to, abyste se fakt fokusli, dívejte, jak to udělali oni. Oni naběhli, fokusli pičo, VPčko a mentála a oba dva... Ne, mě nezabili. Jednou to ležela. Ne, Ne, tak to byl Vláďa, vůbec. promiň. To byl Vláďa. Já jsem umřel dvakrát, ale já jsem dostal dvakrát stun a nevím od koho a z jakého- Pojďte. Ale Šmo- fajte, my jsme jasní, my musíme ty ninji, ty docela vypínáme, já teďka zkusím váry možná, nebo zkusíme ty ninji vypnout ještě, jo? Ale jdem na Vary jdem, jo? Jdeme na vary, jo? Zkusíme vary. Hej, Vláďa to přehodil brzo, vole. Hodím ručku. No, nevěděl jsem. Tak jdem na to? Nemery máte všichni? Já, Elíky? Jo. všechno. Tak ale Dojím, pojďte. pojďme do paru. A dojteka. Hele, jo? Počkejte, já jdu se na týka. Zkusíme tyky se, jo? Tyky se, OK. Tak do tyky se. Jo, Tyky tyky se. se. Jeba chodeš už, vole? Jdu, já čekám až toto. Já myslím, Tyky se, jo? Skončí kouzla za chlu. Že nepadli, vole, když to mě... Ty já jim Máte taky bro. Já nevím. A mám. Já teď nemám. Já ještě jedno. Ne. Tak pojďte, do jednoho. Takže tyky se, jo? Kde je mrtka, tamhle. Já ho nevidím. Ty vole. Jebte ho. Držím. Pěkně. Já zase vemu na toho ninju. Vláďa, pouteď si. Dobrá. Kubo? Piči. Já mu beru, vole, s obou ručkou 3000, oni mají všichni na obou ručky. Hej, já jsem Justovi vzal za 10 a tomu Daj, bufu. párovi jsem vzal za 5. Laci, Piči, ležím. bufuj, vole. Dívej, oni jdou prostě po jednom. No však jo, však to přesně o tom to je, ty vole. Jít do jednoho. Já prostě týka nezruším. vole. Pičo, ležím, držím, pičo, držím to. Pičo, furt to držím, Ovara, furt to držím. Jeden mrtvý, pojďte. Pojďte. Tykis nemá Kde je nasazení. Popo, já ho nevidím. Do piči jsem dostal. Popo leží, Popo lehne. Kotka. Bufni mě. Fakt musíš průnikovat s tím lukom. Ako ten, robí ten kopec. Hoši. Do piči, já si mi dal stůl, mrtka. Nespěluj, Hej, para průnikuj. zrušený, para zrušený. Fight, průnikuj s tím. Pičo, Bereš trika. Na mě jenom. Potáhni Luky, potáhni se pryč. Kurva. Vole, Piče. do mě. Za 6, vole. Hotovo. Buffy. Vole, já se nemůžu dostat pryč. Já prostě nemůžu, kámo, já se nehnu. Dobrý, já udržel jsem to. Oni jsou lamy, vole, ale... Mě berou ty piče jak zmrt. Tykis, vole, tykis, pojďte! Idem, kde? Pojďte do... Já beru třeba šigem. Ty piču zas. Minus vole, Para 15. plegy, pojďte plegika. Idem. Pičo, do mě. Kde? Nice, pojďte. Ono to bude hoši. To jde jenom to víc. Se nesmím dostávat do ufu. Do piči, ať se nám... Ta aura se nabíjí pomalu. Tykis leží! Šiga. Pojďme, Dobře, šigem! zabíhaj, pojďte. Pojďte. Yes. Šiga. Tak ty se, všichni. Dokud tam je. Hej, pojďte buf. Yes, Nice, pojďte! Pěkně. Fú. Musíme takhle, vole, furt. Bufujeme Kluci na mě Fejte, všichni. pojďte. Udržím.
Počkejte na to, na... Hoši, já mám laky. Fed, a ty prosím tě, pronikuješ tím lukom. Ty budeš tak kotle, když pronikuješ 3K na... Já se prostě ty vole zalagoval. Mám tam vlastně, já nebo jak? Hoši, já nic nevidím. Mám si se opravdu... A teď mi to padlo. Tak se dá... Padlo mi to. Tak mi dejte údaje. Jo, běž tam. Údaje? Nebo Kluci, já jsem lehl jenom jednou, tyva, a vysají na mě všichni. Já jsem Já ti to napíšu na Facebook. Já taky asi 3krát nebo 4krát. Čo? Počkejte, VPčko. VPčko nemáte. Já mám Tesco Bugly. Tak běž Chlapci. na Face dělej, ale. To kluci, já jim beru strašně, musíme po jednom, fakt po jednom je vyndáme jako mladý kluky. Tak jdeme, pojďte. Ne, počkej na to VPčko, vole. Drž. Tak rychle. Je se bug Laura, já nemám auru. Fakt. Piči. Nemají Hej, fakt. nadiktujte mi někdo DSR, nadiktujte mi to někdo. Diktuj. Jaké údaje, na čo? Od VPčka. Na smoka? Kurva. Ty vole, to nejde, fakt nemůžu. Počkej. Ještě tělo. Pome. Nebo už to nikde Legika, česti pop Legikovi. Mám stůl, česti do něho. Tykis dostal za 4. Legi, A za další 4. Justa, pojďte. Do píči, co dostal, kámo, raketu. Piče. Just dostal za 10. Leží. Pičo, že mě vole stůlnul, kokot. Jak to do píči? Pome. Legik zrušený, borci, Legik zrušený. Shige má stun. Leží Shige a Popo, tady jsem mrtvej, vole. Idem. Kde jsme? Bacha. Piči, no, vole, jsem mrtvej, jdou po mně všichni. Tykis dole. Idem. Buffy. Já mám najviac Navary. Ufuj. Já mám Tita. Chlapci, tak to dostaneme bídu, musíme do piči, všetci naraz do jedného. Pičo, Faj za bránu, všetci za bránu. Pojďte za bránu, pojďte se Všetci za bránu. Ahojte to. Tady kluci, lehnul jsem. Tak pojďte všetci, Pojď za bránu. Piče, snažím se, vole, divně. Bránu. Dobré, stíhám to. Pičo. Pojďte. No, to je v píči, vole. Tak jich mám moc na péče. To mi trošku nedošlo tohle. Chlapci, keď sa povie pop Legikovi do pieš, tak všetci do něho. Ale toho popiju musím, já teďka půjdu chvíli popopím, já půjdu jenom po něm. Mě neberou tolik. Koľko roku tomu Justovi? Já jim beru všem 8k ve kritiku. Tak Rozumím tomu se. potom Justovi napríklad skúsiť. Píči, co jsem mi. To jsem vyzkoušel, to jsem. Ten Just má hroznou bídu, jenom si splněme jenom 2, ty vole. Nemery, jo, kluci, všechno. Pojďte pro vykazovat Rosy. Už došli. Jo? Máme to, jo? No, počkej, ja si dobrám ručku. A ty si dobrou Jak to ručku. mám sadit na to VPčku? Čo? No, počkať. Vara by si mal. Petře, dávej hnedka z ruško, jo. Opasuj var. Dávám toho prvního Ale bacha, oni tě utíkají, jo? Opasuj var a Nejlepší si musí mě. náramek ninja. Jdeme, ne? Yes. Na ramek ninja? No, je tady. Opasuj var, OK. Opasek kdo? Já Opasuj můžu. var. Tak jsem to měl já. Neměl si opasek ninja. No jako ne, vár. Ano, měl si opasek ninja. Jo, Jdem. mě nebrali moc. Ještě už se dívám, možná v pohodě na piči. Keď sa povie O 20 kluci, to není nejhorší. tyky Se sa. dá stáhnout. Dá. Rozjebeme teraz tyky sa. Jedno kolo. Na 20. Pome. Bacha, Peťo, on bude utíkat. Jak ten pompo, nevidím ty jo. Tyky se tady vpravo. Všetci do tyky sa.
Já nejsem schopen nakliknout, vole. Tak ne, no. Nezruším ho. Všetci do něj, neutíkejte. Pomáhej maják! Do popa. Kde je, vole? Tu je. Fildo, běžte, Nice. běžte za hloučku. Tykis. Para zrušenej. Pojďte do paru. Jo, počkejte. Para. Luky, haš. Člověk, dej. Vypl jsem Ajteka. Plegik. Šik je zrušenej. Ne, po mě jdou oba dva, do prdele. Sáhni to, zkus to. Já se snažím rušit, co se dá, vole, ale prostě. No, piči. Vole, oni mají šrát. Plegik leží. Legik leží dobrý, ajtek bere. Pojďte teď do Tykisa. Na auru. Zruš mu. Ajtek. Druž Já mu. nejsem schopen nakliknout, vole. Tak to hoď do hloučku. Já jsem bez toho mám. Pojďte para, já mu beru za 5. Někoho jsem zrušil. Za 10. Tykis je zrušen. Dělejte, pojďte tam, všetci. Hej, zase, Yes, para, byl dole. pěkně. Pojďme. Tak Pojďte. fokusuj Just, paru. Já Hlavně beru neběhni popa. tam. Pičo. 14 ajtek, leží. Loži. Justa zrušte. Budem ležať. Nie, piči. Pojď, pěkně. Je popo, všetci jsou Pojď, zrušení. pojď, Kromě Dostávám, Justa. dostávám. Pojď, Miami. Pojď, Derry. Tu Tykisa, zase Tykisa. Just zrušenej, pojďte. Všetci zase Tykisa. Just máme. Paraplegik dostane kritika, leží, vole. Laci, bufuj. Piči. Mě bere. Paraplegik leží, yes. Ta magická kokočina mi bere. Všichni jsou zrušení, vole. Tak teď do popy, jo. Do Dělejte, popy. dokupy. Popo. Just. Pojďte tam, oba. Oba auráci. Po. A teď to tam šíte. Popo leží. Nice. Další, 20. Už je to nebo 20. Je poňal. 19. Ty pičo, pojďte. Pojď. Pojďte, šige. Pojďte. Pojďte, bu. Dívejte. Tyky se ještě. Dobrý. Pojď. Nice. Dajte do piče, Pěkně. pryč. Pěkně. Derry, běž dozadu. Hej, počkejte, já mám zrušku, hoši. Oši a takhle vole. chcete. Já jim beru takový srance. Se začali bát, jak jsem začal křičet. Hej, jochu, já jsem tam paro vybral za 10. Kluci, hele, neusneme na Vavřínek, pojďte. Stejná taktika, hoši. Bomba. Kam to? Hej, teďka mi to přidalo HPčka, dobré. A já teda mám 40k, super. Hej, všetci. Mají peníze na konto. Hej, zase do jedného. To dobít. Do jednoho. Chlapci, zase do jedného, hej. Já mám celou numera, ale ticho. Ty jsi debil. Hej, ty Nemery. Já jsem ani nerifnul. Zapni alku. Já ani stejně neslyším. Alchemika je zaplá. Hej, Kdo nemá Kiev je nemá zrušený. busy. Jo, mě dej. Nebo takhle zvou ty kokoči z TSK taky, ne? Lol. Už jsi do prdele. Tak už šla. To vypadá celkem medborci. Hej, někdo Ale hrozí. rozumím, všechno nemery máme, jo? Chlapci, ten itek je úplně ľahký, musíme iteka rozjebať. Hej, čo šéf. najviac. Aj teď je lama. Jim někdo chybí. Aj ten Just. On už. Jdeme, Počkej. Fakt utek ten kluk. Raz, Pojďme 2, von. 3, Tak něco 4, chybí, 5, kurva. 6. Už jich není 7. Chtěli za válku, že jo? Hej, někdo odešel. Všechny, vole. Dobrá. Kamčo, já tě stejně neslyším, až ten zbytek. Hej, někdo z nich odešel. Možno príde to BMko. To Tykis. Bounce. Zruž ho. Já nevidím taky se. Už ho vidím. On je vzadu. Co Justa? Bacha, aj, pojďte do něj. Zaseknite ho. Tak pojďte do ní. Je zaseklý. Hej, už tam běhá ten Tykis. Poďme. Zasutek. Do jednoho. Do holfu, pojďte hoši. Hej, Luky, ruši na paru. Ajtek dostal za 5, pojďte, Ajtek. Para zrušenej, pojď, Luky, prosím. Itek piči. Dva kritiky, to neudrží. Para. Drží. Poď ty kokot. Just Má drží. na mě.
Dobrý, Dobrý, ležím. Tu teď, pojďte, jde. Pojď. Hej, Tikisa. Tyky zrušit, ne, není. Není. Pojďte, tyky, prosím. Nemůžu. Teď Tikisa, všetci. Kdo může? Nebo pomůžte Kodymu, on tam běhal. Zrušený. No, pane. Jde. Para dostal za 8, pojďte, para! Dalších 5! Pojď. Dívej, popomastun. Popoje stůn. Teď jde. Šige, ten dostal za Šige, trojku. beru. Beru, za 5, pojďte. Pojďte, Dobré. pěkně hoši, už leží. Tyky. Pojďte, dotahujem. Pane. Tikis má auru, ne, Hej, nemá, Šige. Šigeo. Čekejte, teď se mi to trošku... Just má stůl, vole. Pojďte tam. Dojede. Just má, no, nice. Tak teď do paru. 10. Paru. Hej, Nice. Para Pojď. Padu vypne. Musíme, teda tak to dobře. Ještě nezrušili, Ty vole. Piči. Já to stahuju. pojďte, buf. Hej, ještě tam někoho zrušte, nebo pojďte. Ne, jebte na to, pojďte buch. Jenom se budu už. To je hodně. Všetci na buch. Hej, Nevadí. kluci, já ležu sám. Pojď sem. Čumte to skore. Mě se to teď seklo. Čumte to skore. Pojďte. Jenom Musíme se budu. Pojďte, jeden furt. To je hovno. Jeden furt. Sorry, kluci, mě seklo. Pičo, ty vole, já je držím hrozně. Já taky popravdě. Počkejte, já si Já se berem celkom. mentála, abych vám mohl hrát. Já už na to přišel. Nic nepište, jo, hovada. Počkejte. Na něm. Já ho musím jít radit, vole. Jo, ty kys máš Ty jsi stunutej? I just tam předtím dostal mi. Ne? Zabranu. To je calculated klid. Jebte na to. Pojďme ho rozjebet. Hej, počkejte. Ne, hej, se na to, vedou. Zpátky. Pičo. To Co děláte, můžete mi to říct? Derry? Počkejte. Co děláte? Kriplové. Vole, proč tam lezete? Vidíte jenom kokota ve stunu a když jsou u něj a tak stejně vlezete. To je normální. Klud. Děkulaci. Ne! Počkejte. Derry, ser na to. A že porazíme, tak možná teďkom. Všetci buff, alchu, kosti, nemery. Je jich tady nějak málo. Nemery. Nemáme jara. Furt jsem lehl. Alchu, kosti. Nemery znova všechno. Prosím, boj. Já klikám furt, Přechodní vole. kouzlo. Nejdou mi Přechodní kouzlo. Berem lunu. Ne jo. Ne, jdem za boručkou radši. Hej, takže, co teda? Koho? Počkejte Tikisa. ještě, počkejte, já mám ještě Já můžu. dochází aura. Hej, takže, zase Je to stejná vzalo taktika. ZBčko, what the fuck? Tikisa. Taky mi to vzalo ZBčka do prdele. Mě taky Chlapci, ten IPTEK je fakt ľahký, musíme IPTEK čo najviac rozjebať. Keď padne prvýkrát čo najviac, hneď po... Tak pojďte, Peťo, Tikisa. Pojďme. Hoď tam Ruško hned do všech naraz. Hoď ho tam. Hoď ho tam, pojď. Just there. Odišiel, ide zájem, poďte rýchlo do nich. A pojďte teď. Pojď a ruš to tam. Tyky, mám ho. Ne, tak ne, dobře. hej, oni jsou jen tady toho. Pojďte hned. Tyky, A kdo od strany, vole. se. Nice. Popa. Pojďte od nich trochu. Popis zrušený. Popis dostal za 6. Nice. Pojďte od nich. Tyky. Popo leží. Hoši, dívejte, Pojďte. Staně. Hej, kluci, jo, musíte s těma, nesmíme jít až tam pak nemáme další útok navíc ze skupiny. Oni to ví. Dívejte jenom, 8 bodů, před chvílí to bylo 25. Čumte a gerete. To prostě musíme. Hej, jo, ale serte na ty vaše řeči. Ještě jednou to někdo napíše, tak vás vyhodím z cechu kriplové. Jste banda nebyl. Vole, No, Vládě, hej, ty si do taky kolika stojíš ti své se kolečka jede? do prdele. Ty držu a bojuj, vole, jsi slabý jako hovno, kurva nic neuděláš a vole, keci hovno. Serte na to, ticho. Držte huby a bojujte, vole. Až to vyhrajete, tak si z nich dělejte prdel. Dojede. Presne tak, súhlasím. I ty, Derry. Do kolika ti se jede? Derry, vole, jo? Jedem. Čas je furt zrušený. Mám málo. Rosy došli, jo? Bohy, Jsem taky. klikal.
Průniky, kritiky. Všechno furt. Taky. Máš tady kostýmy všechny. To je můj Česi. easy prostě. Prosím, to hojte kač najviac. Pojďte. To jsou ľahké body. Prostě zrušit, vole, Tikisa. A Shigen je tam Aveiro. Ale to je buvka. Dobrá. Shige je slabší jak Tikis, vole. Shigen, Dis a Popo lehaj nejvíc. A ještě. A ten ninja. Jo. Tomu Itekovi bude strašně. Už je jenom 6, takže pohoda. Já Shigemu beru za 17. Hej, jestli někdo chcete, mám tady šér po 8 průmka. Jdu. Pohoda. Všetci mají 20, 19, pohoda. Hej, už ještě furt mají růžko, takže ještě si to rebufněte to ještě. Laci, bufujte. Mně to nedalo zase HPčko. Furt, just. No už to má, takže už to Já bude. nemám furt buff, já nemám A nelejte až k ním, hoši. Počkejte si, ať máte vedení. To stáhne, musíme. Růžko do A Itek je dívej. Židu. Hned to hoď do nich, pojďte tam. Rozťahujte se. Pojďte blíž, Rozťahujte se. pojďte blíž. Iteka. Ty pičo. Zasekni to, zakni. Trev ho. Para zrušenej. Pojďte se. Pojďte tam. No jedno, všetci, Itek. A just, ruš to. Ale já Luky, chči to tam. Shige dostal za 8. Já musím pryč. Iteka. Hoši, všetci do jednoho. Nie, tu po mne dvaja. Help. Pojďte. Hej, Itek za 12. Poďme. Pojďte tam. Ja, Ruš to tam pěkně. Para leží. Teď to tam máte, leží. Poda. Nenechte se nám zbytečně zabíjet. Para za 9. A. Rušte to. Para má stun, pojďte do něj. Buff, daj mi buff. Justa to kopne, takže všetci. Dělejte, je jich míň. Pojďte. Hej, kryjte. Placi, rychle, taky Iteka. Hej, všetci do jednoho. Kurva. Poďme. Help. Hej, pojďte zase do Iteka, všetci. Oni tam mladí od toho. Tak ten Itek je easy. Pojďte tam. Brajím, Itek. OK. Hej, a zavolejte si nebery, všetci nebery. Tykis. Ty pičo, zase nestojím. Dělejte, pěkně. Pojďte zpátky, chyť just. Viem na to, viem aj pod. Škoda. Furt o 10. 10. To se dá. Kluci, já asi vole dát na Auráka, hodí koupím mentála. Hej, ser na to, teďka prostě máš válku, tak prostě bojuj, kurva. Ale potom. Protože je úplně klíč. Chlapci, skúsim dobrať dronu toto kolo. Lepšie ich zaseknem. Hele kluci, a jen tak ty válečníci drží docela dobře, já jim neberu tolik. Zkus spíš ty ninji a popa, jo, ten Just Force taky nedrží tolik. Ja viem. Hej, já jsem Itek je tam Parovi fajn. zaseknu za 10. Víte, já střílím furt za 20, vole, ale... Tak proč furt všichni stojíme, řekni, vole. Nevím, mají hodně nápadů, taky máme dost. Hej, ale teďka chodili třeba 3v1, víš co, do klubu. Teďka šli jinak, všimli si toho, že měli změnu. Ja, po mne išli tam dvaja do piči. Tykis, Shige a potom... Hej, nejbejte, Popo. kurva. Ty Popo strašne bere. Vypněte alkohol, kosti, všechno, teď. Simon, Simon píše. Tak to doplním. To píše Simon. Dělejte to. Já vám řeknu, až se bude buffovat, že Aston má růžko. Já tam stojím u jejich brány. Máky jsme taky růžko. Jop. Placi, dej mi... Já nemám. Hoši, Tyky si dal auru a Zůřko, když má to růžko. To bylo poslední, to jsem myslel slepo. Takže ještě Tykis, počkejte. To je frér, ten Tykis. Počkej, ale už tam divě, je tam Itek, tak počkejte. Chlapci, toho Iteka vrajím. Ten je úplný... Jo, ty ninji kluci, fakt serte na ty válečníky, když je udržíte, tak je to a prostě ty ninjové... Parapaník dostává co kouzlo, to dostává 13k, vole, to prostě vypíná jako svině. Počkejte. Jo, už jde Já Tykis. Parovi taky, ale beru jsem tam za 10, víš co. Naschyte všechno. Hej, já mám naklidného Iteka, já vám ho zruším. On si dá neviditelný. To je jedno, to tady je. Já jdu dál, abych... Počkejte ještě, jo, já dojebu auru.
Hneď choďte zaseknúť ITK, ak sa podarí. Pokusím se. Hele kluci, jo, zase naklikat všechno. Nebo se na ITK a běžte teď po Justovi. Došli bohy, dávejte bacha. Všechno klikněte znova. Alchu, kosti, Minuta. velíky, rosy, všechno. Nemery, všetci dobrý. Jdem. Jdem na to. Hej, tak ruš toho. Střed, ser na ty boční. Hej, a pojďte, nechoďte tam. Shigeo. Je zrušený. Dobrý, ne, popo. Oni dá minútku? Nie. Pojď to, pojďte tam, pojďte. 4v1, vole, běžte tam všetci. Taky se. Všetci. Ide. Pojďte tam, teď tam hažte spily. A bacha, para to občává z výšky. Dálky. Pojďte do něj, Hightech dole, dobré. běžte do něj, pojďte všetci, do popího. Hej, Ide. on, rip. Para. Šige, ITK, všetci sú tu, poďte sa. Nie. Pojďte, chcete, Musím. pojďte. Daj prúd. Hej, už jen vaše zboru, Para, pojďte do něj. Nice. Pojďte. Šige. Hej, Tykis má auru, Dobre, Tykis Shiga má auru. Yes! Zružo, do Vláďu. Jdu vám pomoct, styky sem, pojďte. Pojďte. Poďte. Dutí tam. Hej, Derry, bacha. Nice. O jeden. Ty pičo. Pojďte za bránu. Čumte, jak jste tu stáli. Oči. Jedem. Pojď. Neboj se toho. Je to tady. Pěkný, kluci. Hej, ser na Derry. to. Hele, Hej, Luky. no, Víš, jak jsem měl tam na 33 minut. no. Ona zmizla a já jsem to tam doplnil. Pohoda, vyšlo to. Co jsi mu udělal, minuťák? Hej, Ne, Derry, on ser tam na to, napsal kurva. bršpičky, nebo něco takového, že dostávají. Pak to nekomentujte. Ještě si to otočíme na Hej, první. nebufujte Derryho, nebufuj ho. Já jdu zkontrolovat. Preto držia piču oni, lebo vedia, že ich môžeme ešte rozjebať. Dobrý. Furt tam má od nich někdo z Hej, Ruska. krystaly. Just má furt Rusko. Mám, něco drží. Je taky za krystal. Já jsem četl. 20-0 to bylo. Pičo, 20-0 tam bylo, 22. Po 20 jsme Počkej, nedostávali. nechoďte, já musím Serte na to, píchnout držte bohy. huby. Hej, Držte, vy držte minutu, huby, počkejte. chápete to? Ož, já jsem neměl kosti teďka. Tam je chyba. Hej, a Dave, kurva, kde seš? Ty píček, ty se jmenuješ, vole, Filipe, kurva. Drž hubu. Až vyhrajeme, tak se jim vysměju, vole. Ještě já nic neříkám. Prosím tě, vždyť to vidíš, ty vole, vždyť dostanou, prosím tě. Ty vole, hej, vy Hej, jste na fakt kterýho Filipa mluvíš? debilního. Já mám, vole... Nerozptilujte se, dementi, držte hubu. Uklidnite sa, počkajte, ja si kliknem ešte bohy. Dívejte, všechno si to zkontrolujte. Hlaci, dej mi ještě bufa. Přebufuj to, dejte si heala v klidečku, eliky, bohy, Ja nemám rozčau. heal. Bohy, neskončili bohové, nevím. Hej, a zas všetci. Nekončia za chvíľu, teraz skončili. Čaba, státo. Kde na fitku? Tam bylo pes, ne? Tak mi psal, že mám hodně rušit. Já vím. To 55, 54. Hej, ticho. Teď Hej, Laci, jste na dej mi teďka. bufa. Hej, kluci, teďko jenom fokus. Nic víc. Ideme. Susedka se nemusí mít rád. Hej, kámo, ze mě celý barák. Poďte chlapci, ideme. Jdem. Laci, bufa ještě. Počkej, nešijte do nich ještě, počkejte. Laci, Ať vás nezruší. Laci. Hej, někdo od nich přišel. Ty pičo. Já si půjdu koupit Hondu. Já si koupím celý Japonsko. Jo, přišla od nich ještě jedna buvka. Asi něco donesla. Ty piče. Já jsem s tím bečkem lahli jenom za celou dobu. Já si myslím, Já jsem Kámo, byl na já začátku jenom 4krát. Nebo jsem asi dohromady chtěl. asi 5krát, no, ale ty vole, držíme. Pojďme. Ja som veľakrát... Hej, takže stejná taktika. Laci, Rušit a fokus všetci do jednoho. Laci. A pomáhat si. Nemáš si teraz koľko Zapněte alku, Taky se Ado, jo? všechno zapněte, všechno. Kosti. Jedeme. On měl nasazeno hlavně na mě, nebo já jsem mu bral jenom 3,5. Já jsem mu bral asi 7. Jdem. Musíme. Čekáme na ně. Počkejte na ně, nechoďte tam zbytečně.
Židu. Pojďte. Pozor. Počkej, Do jednoho. dáme pečka. Rosy. Kritiky, průniky a běžte do Já nich. Rosy. Běžte do nich. Rosy. Všetci, tyky Jsem se, myslím, počkejte já jsem- tady. No a já jsem zrušený. Počkej. To nové, běžte do nich, počkejte. Ide. Pojďte do jednoho. Popi, Já za nás. rozumím. Tu. Pojďte. Derry, pojď, Just fokusuj zrušený. to. Hej, dívejte do vláďu jdou. Traj do mě. Zjistil, že mi bere 600, tak si to... Para zrušený. Ne, Pojďte do nich. Všetci do nich. Do jednoho. Do Popího. Vám jebe! Hej, Tykis má auru. Je to remíza. Hej, Tykis, združil. Dobré. Para. Taky zrušený, borci. Pojďte, pojďte do nich. Hej, o 6, super, oši, o 3, Je to tu. o 4, o 5, o 6. Pojď. Nice. Popího. Jdu ti pomoct s Paru. popím, s ním, Zaraz. Hej, pomozte tady, pomozte Kubovi. Pomozte Kubovi. Hej, běží od bráně, pojďte, ještě seknem. Pojďte. No dobré, jsem piči. Ne, do prdele. Pojďte, všetci do nich. Pojďte tam ještě. Serte na to, běžte tam. Furt to tam běž, Nice. Para dole, ajtek. Ne. Láci, pojď, Ajtek. Beru. Ajteka ještě, škoda. Nevadí, je to tady hoši. Po piči, chlapci. Po piči. Krávo. Bude ten čaj s medem. Bude nová mikina asi. Hej, nepište nic. Však nikdy jsi nepsal. Psal A Ajtek. Derry vlastně na to zabíjení za bránama. Ale to nebylo za bránou. To nebylo. Nebylo to. To nebylo! Nebylo. On nedošel. Hej, Ještě jednou mě jsem dali zabráno. Sekám ti bůh. Hej, nepište nic. No fajn. Vláci, ty to točíš, ne? Nepiš nic. Super. Hej hoši, kam mi zmizli HPčka. Zalezte. Já místo 32 nebo kolik mám 29. Chlapci, za bránou, však on má to určitě zajebal tu takto před bránou. Toto je před bránou. Piči. Když po neumí prohrávat. Jo, to je pravda, serte na to, kluci. Dostanou na ripách. A bude to pro ně ripoš. 13 let, Filip. Dobrý den. Fildor, Máma, nebo co? to byl joke. Jo, pohoda. 13 let, Filip. Ne, mě je 11, víš co? Máte všichni heal? Počkejte, já vám řeknu. Jo. Už něco došlo, Už jdu. kritiky, jo? Hej, všechno zapněte. Mám tyky se naklikuje. Tak co, jdeme ne? Jo, pojďte. Hej, ale hlavně teď musíme furt zodpovědně, vole. Ne, že... Jo, nevypouštět to, všetci si pomáhejte, říkejte si, Vyběhne velmo, s tím Lukárom. počkej, neruš. Oši, jak se řve, tak nejde ani slyšet moc ozvěna, ne? Vůbec. Ne, Já zkusím teďka Tykise. Tyky se pojďte ještě to je dobrá to Já si vezmu Ajteka. Ona si zláka na ně. Zrušit tyky se často a všichni do jednoho. I teď Já beru dost Ajtekovi. Nechoďte. pojďte. Počkejte, Pojďte, tak. už vylizaj, počkejte. Tyky jsou venku, počkej. Já na něj jebu tady na kokota a jdu se sypat, vole. Ne, ser na to. Nelez tam, teď, pojďte do jednoho. Všetci, Jděte. dívejte, pojďte. Popo. Zruš to, Popo leží. Tykis. Tyky zrušený. pojďte do jednoho. Mentálně. Všetci do houfu. Tyky se A do pomožu. Tyky z dole? Hej, teď dostává někdo bídu. Hej, já nemůžu, mě pumpuje ten, ty vole. V pohodě, běž tam, běžte tam, do houfu. Ne, Paru, piči. Dostal jsem. Paraplegika. Piči. Paraplegika. Hej, ty do Derryho, jdou. Vidím. Ne, Hej, ty do Vláďu. Do Vláďu jdou. Běžte do Jebte na to, jdeme pryč, za bránu. Běžte pryč, pryč. Všetci za bránu. Pohodě. Dobrý. Ještě to drží kody. Pojď. No to drží. Hodně způsob, dělej. Daj mi kryt. Just dole, to drží. Pojďte, serte.
Pojďte tam znova. Ty pičo, Pomozte, pojďte. Pome. Ty pičo, už to tam skáče zas. Ajtek dole, dobré. Šige. Díky, haž to tam ty spěli, haž to tam. Para Ser dostává na to, 12, haž to tam. pojďte. Haž to tam, Para, ucieka, para. pojďte to. Ajtek, beru. Ty vole, počkej, Pojďte. musím back. Hej, teď jdu do toho. Hej, teď do... Do kubu, Láďo, vpravo. Idu po mne. Hej, pomožte Kubovi. Ide, mám Pomozte Kubovi. Ideka. Pojďte tam všetci do jednoho. Všetci, i Ado. Help. Já jsem teď umřel. Help, Makejte. Já jsem... Sorry. Já jsem umřel, hned jsem umřel. Zpátky. Ne, ještě to fokusujte to, leží. Pome. Pojďte. Hej, pomožte mu. Luky, pojďte pomoct. Laci, makej. Derry, fokusuj toho. Dobrý, Dobrý, pojďte. ser na to, Pojďte. stačí. Stačí Kubo. Pičo. 15 tam je furt pěkně. Pome, chlapci. Raketka jak nikdy bylo. Poslední? To tak vychází. No. To je do stovky? Jo. Hoši. Hej hoši, ale potom je totálně sflamíme. Ne, Ne. já nebudu říkat nic. Tak jo. Bych napsal živoplay. Já musím... Chlapci, hodí videjka, budu Pěkná plakat. válka, zopakujeme. Počkej, mám družka. Akci, heal! Jo, postupuju. Furt zodpovědně, oni to můžou v pohodě otočit. Můžou. Jasně. Teď jsme to trochu vypustili, kluci, všimli jste si. Ale dostali. Nevypustili. Jsme ještě o nevíc než minulou ráno. Piču, ja som bol dlho za bránou, lebo ja som čakal na buff a Kolacko zase spal. Hej, nemáte někdo jeden velký elik zelený do dalšího kola, když tak? Já tě ho dám. Ty jsi Ty si čoko, zapínajú ty dement. Nejú klidně vynulovat, ale hlavně ju mě zaplo. Máte všichni heal, jo? A ty jsi ty elíky. Jasné. No, aspoň jeden. Počkejte, Počkej, já řeknu. Tak jdeme, ne? Už jdou. Počkej. Počkej. Za sebou. Hej, nemereho, Počkej. bohy, Díky. nosy, energiťáky, cechovní kouzla, všechno. Teď už to musíme být konečná, pojďte. Počkej, Derry, počkej. Vyhráváme. 15. 72. Ideme, pome. Pojďte do nich, pojďte. Zruš ty kysa. Snažím se, fokus. Počkej, až půjdu. Pojďte, Ajtek, Pojďte, teď, vole. teď. Bacha, Paru. Všetci, pojďte tam, všetci už. Tu, Teď do poďte. jednoho. Para za 7. Poďte sem. Nie. Paráda. Derry, Para dole. Pojďte. Derry, pojď tam. Jestli si chce internet, táta. No. Pojďte tam. Hoši, 12, pojďte ještě. Pojď. Dutí. Teď Ajteka. Jde. Para, pojďte, para. Dobrý, Yes. 90, pojďte. Pojďte, pičo. Pojďte tam. Hej, všetci. Šige. Já nejsem jako schopný. Hej, bacha, jdu tam do jednoho. Já jsem chcípl, sorry, Hoši. To dáme, pojďte, bojujte. Vláďo, hoďte to tam všetci do jednoho. Ruš to tam. Tady 5K se paraplegy, pičo. Rušte to. Som v piči. Furt o 15, Zoši, pojďte, ale někoho zabijte. Do jednoho. Šige zrušený. Do jednoho. Para za Paru, 4, dívej, para za 4. Leží. Dobrý, leží. Šige. A teď do toho. Hej, do toho. Co tam? Ajteka. Para, pojďte, para, dostat za 5. Pojďte do Ajteka. Yes! Je tam, pojďte. Paraplegy, Para. Čas Para je zrušený. blízko. Ne. Nebo do časta, do všech. Pojďte, Ajtek. Poši, já jsem za celou válku Oni jdu po špnul mne ty dvakrát. dementi. Dělejte, všetci do jednoho. Ajteka mi pojďte. Všetci. Ležím. Oh shit. Ej, pojďte mi Ajteka, hoši. Hej, tady jste, přidou do jednoho. Pojďte tam, všetci. Oni idú do mňa, do piči. Jdou už do Ohonem, tebe. prosím. Pojďte tam. Laci, Ty vole. buf. Pojďte tam, hej, buf. Buf mi daj. Jsem mrtvý. Já Buf. jsem taky mrtvý. Hej, No, čůce, varada, pojďte do to jednoho. neudržíte, vole, pár Vraťte se. chytáků, pičo. Vraťte se. Už to tam zpátky. Ne. Vrať se. Kubo. Vrať se. Hej, dobré, bufuj. Laci, bufuj. Hej, pičo, hovada, pojďte buf, je to pomálo. Laci, bufuj. Kupujem na buf. Pojďte, Luky, stáří. Pojďte buf. Taky mi dej buff. Čas zrušený, pojďte, čas. Pičo, teď jsme dostali bídu, kluci. Ale rozdali jste jej. Poď sem. Neveďte Poď sem. se! Vrát sa s tým VPčkom. On to byl furt mimo bránu, víš co? Ja viem, ale tak radšej.
6, fucking Teď 6. půjdou cechovní i vole, takže to bude lepší. Jo, půjdou. A já počkám až to, ty vole. Až mi Ale ty to stáhli, opět. Viděli jste to, zašli do Kuby 4 naraz. Oni došli si po mně, lebo věděli, že mi Prostě berou když se najat. jde buff, tak všetci. Vole ta cechovní schopnost. Och, mě to nedalo HPčka. No jak Ne, Jo, nemůžu už dvakrát taky ne. A klikáte to přímo v tom okně od jakoby cechu? Jo. Pravím. Nevím. Ono to rejle, víš co? Hoši, pak to někdo vyskrínujte, kdyby se nám to červenou náhodou povedlo to vyhrát. Červená dosede. To ti říkám už teď. Musí, hoši. ještě neví. Ještě právě toho roz. Ticho. To dáme. Zodpověď. Rosy, došli kluci. Energiťáky. Já už nemám tady žádný vole. Máš klikli? Mám ten poslední V pohodě. To máš Teď jsem na... HVČ. Pojďte, počkejte. Já Teď tam můžu. budou oni. Já můžu taky. Dejte si heala. Máme. Alku, kosti, Máme. elíky, rosy, všechno. Mám bohy. všechno, mám. Jdeme? Počkejte. Já si vezmu, a já zkusím ITka, když půjde, to Počkej, vím. teď to musíte dát, hoši. Chlapci, Taky jo, popa. Itek, Popo, paraplegy. Na ostatních je Počkejte, iba na keď budú heala, rušené. ještě. Ado, neběhej tam, ať to brechti zrušit. Já mám Ada Bubleho, že je zamaskovaný nebo co? Hacker. Hoši. Hej, bacha, Tykis má oboručku. Já mám hodně. Ja mám Já na mám full, já mám 66, Ne, to máš 66, Shige, to máš 66, Shige. 71. Shige má oboručku. 73. Je 80, 78. 78. Hej, ty nemáš grafiťák, vole. Kdo? Ado. Mám? Jak ty máš 73? Rosy, všechno. Hej, už jde Tykis. Já mám všechno, ale. Hej, už jdou, pojďte do nich, pojďte. Ukažte jim se kosoku. Oni budú chcieť mňa zase zakřetnúť. Jo no. Zružil. Zrušil ma. Poďme. Zrušte ho, někdo. Itek, minus. Pojďte tam. Hej, do houfu, Ne, jsem pojďte. Tyky za 5. Do houfu, pojďte. Paraplegika, Haž to tam, Derry, hej, dívej, Tykisa. A do piče, dívejte. No piči, kurva! Hoši mi to prohraje. Pojďte, 95. Pojďte. Itek. Hej, zase jdou do všech. Itek. Do jednoho. Pojď do jednoho. Ty, vem, Ajteka, Ajteka. Vem ti Bacha, do Lukio. Pojďte tam všetci Já na držím. To je dobrý. Serte tam spili. Ty vole, Serte jedno tam ty HP. spili. 3 vole. Pojďte, ej, teď někdo umřel. Pojďte, 3. Pojďte zpátky. Ne, to už jo. A oni to můžou rychle vyrovnat, vole. Pojďte tam všetci ještě. Pičo vole. Vláďo, stáhněte to. Stáhněte to. Zbytečný umírání, stáhněte to. Sáhneme to. Zpátky. Pojďte zpátky. Já jsem dostal. Zpátky všichni. Luky, pojď. Luky, pojď. Pojďte zpátky. Zalezte. Zabrám, Derry. Pičo, Já dostal stun, sorry. Borci 3. A je to opět bodů, dívejte. Hoši, to je 5 smrtí, já tam půjdu sám snad. Tak frajer. Ale to je ty vole, já tam jsem musel. Oni jdou po mně. Musíme vypínat ty ninja popíka a to teďka nás vyndali hodně, kluci. Teď už jsem nejslabší. Je tam Protože jste se Do do Shigeho! Shige, Popo a takovýhle jsou nejslabší. jenom chci, 92. Borci, pojďte si nasadit na Vary a na Sury. Co? Všichni nasadíte Vary Sury. Ale mě přijde, že ninja beru nejvíc. No tak ty ber ninja. Hej, bufalaci, kurva. už se chystám na to. Dobrý. Na to vyskry. Draka. Hej, ale zase byla ta chyba, že jste se rozdělili. Dej mi heal, prosím tě. Jak chci z toho hlasu, promiň Filipe. Ale něco došlo, jo, naklikejte se zase. Jo, Rosy. Hej, kůň, dobrý. 10 diváků. Naše. Parapleky má furt zruško, takže v klidu. Nespěchejte. Pičo, A neuspěchejte to. Nemery všichni máte. Mám. Ado. Díky. Ty vole, kluci, jdeme.
Počkejte. Ne, Už jdou. ne, No počkej. jak ne? Počkej, mě Zruš dobíhá to. aura. Pojďte, A do jednoho. Můžem. Dívej, hoď to tam na toho hloučku, hoď to Když tam. naletíme teď do toho, do Aiteta. Pojďte všichni u sebe, všichni u sebe. Počkej, dívej, tykis. Oni nás odlákají spát. Pojďte tam. A všetci. Iteka. Dívej, Ajteka. Hoši, oni vás fokusujou ze zadu, pojďte. To jsem dostal celá bídu. Hoši, 594, ty piču, hoši, dejte to. Ty vole. Ty vole, dva! Dělejte si piču. Dělej, ty kisa. Od dva, pojďte. Jeden. Pojďte tam. Díky moc, borci.